sobotu 14. října pořádalo České vinařství v Chrámcích slavnost burčáku. Celý den si návštěvníci kromě ochutnávek burčáku a vína mohli vyzkoušet také šípkové víno z Českého středohoří. O kompletním programu nás informovala jednatelka společnosti České vinařství Chrámce. Pokolikáté vlastně jsou burčákové slavnosti? Burčákové slavnosti pořádáme již od roku 2009, tedy již po 14. Vy jste neměli výpadek při covidu? Povedlo se nám nemít výpadek. I v době covidu jsme pořádali burčákovou slavnost. Vím, že jsme ji tehdy posunuli na měsíc září. Kolik vín vlastně tady můžou vaši návštěvníci ochutnat? Dnes máme v nabídce 50 druhů vín různých ročníků a vína různé kvality. Co jste všechno připravili za program, jak pro děti, tak pro dospěláky? Pro dospělé máme samozřejmě ochutnávku vína a burčáku, to je to nejdůležitější. Dále prohlídku s průvodcem, to je se mnou. Máme zde stánky s regionálními produkty a pro děti hledání pokladu svatého Václava, jízdu na koni, máme oheň na zahradě. Jak jste spokojená s návštěvností? Já jsem ráda, že počasí na naší akci nemá velký vliv. Účast je vždycky hojná a to platí i o dnešním dnu. Podívali jsme se i do sklepu, kde se víno lisuje a vyrábí. Speciálně burčák byl letos vyloženě výborný a jak nám paní Kateřina přiznala, tak téměř polovinu z celkové produkce vinařství je prodáno jako burčák. Spokojenost návštěvníků i přes malou nepřízeň počasí vyjádřili i všichni, koho jsme se zeptali, a že byli i ze vzdálených míst. Odkud jste? Z Aše. Až z Aše. Jsem překvapená, to je přeci jenom vzdálenost. Jak vám chutná dneska na burčákové slavnosti v Chrámcích? Chutná. Vína jsou různorodá a určitě se dá vybrat. A máte nějakýho favorita? Víno, který si odvezete domů? To asi ne. To asi ne. Tak jo, děkuju. Jak vám chutná? Chutná dobře. Kolik jste toho ochutnal už? 6-7 kousků asi, plus minus. Budete si brát domů? Určitě. K pohodě přispělo velké množství parkovacích míst a dobrá organizace při příjezdu a odjezdu.